ve jménu pohádek, románů a básní, jménem všech literárních hrdinů a světů, za všechny spisovatele, knihovníky a učitele byli pasováni tvrdoničtí prvňáčci na čtenáře knihovny. Tuto akci již každoročně pro děti připravuje společně se školou místní knihovna Tvrdonice. Je to osmý ročník, takže už docela zavedená akce a myslím, že se líbí i dětem. I my jsme takový spokojení. A jaký je podle vás význam téhle akce? Tak myslím, že děti dostanou takové ocenění, takové vlastně za tu práci, za tu píli, kterou se snaží během školního roku. Takže takové to vidí i ten diplomek, že mají, ukážou doma, rodiče z toho taky mají radost. Myslím, že celkově to potěší děti i rodiče. Děti v místní knihovně čekalo dopoledne plné nejen čtení, ale také tvoření a zábavy, které si pro ně připravili zdejší paní knihovnice. Na čtenáře je každoročně pasuje pan starosta, ale letos se této příjemné povinnosti ujal pan místostarosta. Pro nich si myslím, že je to takový významný den, kdy dostanou nějaké ocenění, vlastně tady tu šerpu, a jsou pasováni na mladého čtenáře. Jsou to prvňáčci, kteří vlastně se učí číst, že? Takže a viděli jsme, že čtou někteří krásně, že to bylo hezké a doufám, že tak budou pokračovat a že budou chodit tady do knihovny a budou se stále zdokonalovat. Poté, co děti přečetly úryvek ze Slabikáře a byly pasováni na čtenáře, čekala je krátká přestávka, aby mohli nabrat síly na další program. Přece jen za sebou měli náročné čtení, za které byli odměněni pamětním listem, průkazkou do knihovny a sladkostí. Protože teď to bylo takové stresující po ránu a děti z toho by měly trošku trému a byly nervózní, tak už jsme necháváme jim přestávku. Připravili jsme si pro ně vyrábění, máme nachystaného takového velikonočního zajíčka papírového a potom dáme dětem chvilku volno, kdo bude chtět, přečteme si pohádku, anebo si můžou děti sami rozhlédnout po knihovně, vypůjčit si knížky, podívat se, co tady máme, popřípadě nějaké hry, poskládat si pucle. Aby měli takový hezký, volný, trošku aj volnější den. Ne úplně volný, takový volnější. Jak se ti tu dnes líbí? Jak se ti líbilo pasování na čtenáře v knihovně? Dobře. Jdeš ráda do knihovny? Jo. Jak se ti tady dneska líbilo? Dobrý. A čteš rád? Co si třeba doma čtete s maminkou? Vora. Těšíš se, až budeš chodit do knihovny? Jo. A už víš, co bude první knížka, co bys si chtěl půjčit? Jo. A řekneš nám, která to bude? Dora. Jak se ti tady dneska líbí? Hezky. A už se těšíš, až budeš chodit do knihovny? A víš už, co si půjčíš za knížku? Ne. Máš nějakou oblíbenou knížku, co si třeba doma s maminkou čtete? Tu, co jsme dostali poprvé, když jsme přišli poprvé do školy. Víš, jak se jmenuje? Modrá knížka. A líbilo se ti tady dneska? Jo. A co se ti nejvíc líbilo? Když jsme se pasovali. A jak se ti tady dneska líbí? Dobře. A čteš rád? Co si s maminkou čtete třeba doma? Modrou knížku. Těšíš se, až budeš chodit do knihovny, až budeš čtenářem? Jo. Už víš, co bude první knížka, kterou si půjčíš? Tanky. Moc se mi tady líbilo. A normálně jsem si tady teďka prohlížel knížku s mým kamarádem. Co to je za knížku? O rybách. Mě ryby baví strašně. Moc se mi tady líbilo dneska. A co se ti tady nejvíc na tom líbilo? Asi jak jsem četl. Těšíš se, až budeš chodit do knihovny? Ano, těším se. Už víš, co si tady půjčíš a co tady budeš dělat? To, co Mikuláš, taky knížky o rybách. A co četli dospěláci, kteří pro děti tuto akci uspořádali, když byli sami děti? Když jsem byl malinký, úplně malinký, tak si vzpomínám Čmeláka Nínka. Hej, já když jsem byla malá, jsem měla ráda děti z Bulerbinu. Já teda jsem se asi trefila se svým povoláním knihovnice, já jsem čtenářka velká, já jsem se hodně těšila na to, až budu umět číst, ale zrovna včera si tady děti půjčovali třeba děti z Bulerbinu, že to mají do školy si přinést, tak třeba to byla jedna z mojich hodně oblíbených dětských knížek tady ti. No a potom byly ty dívčí románky, za nás to byl třeba Stanislav Rudolf, to už dneska je takový trošku pozapomenutý autor, ale za nás to třeba bylo hodně moderní. Místní knihovna Tvrdonice je také zapojena do projektu s názvem Už jsem čtenář, knížka pro prvňáčka. Jehož cílem je inspirovat děti ke čtení již od první třídy základní školy a rozvíjet jejich zájem o knihy. V rámci tohoto projektu se tvrdoničtí prvňáčci podívají 4x za rok do knihovny, ovšem zdejší knihovna pro děti připravuje opravdu pestrý a zábavný program celoročně. A jaké další akce knihovna pro děti pořádá?
Pořádáme spoustu věcí po celý rok. Teď nejbližší akce příští týden je Noc s Andrzenem. Budeme spát, myslím, že už po 15. s dětma v knihovně. Máme přihlášených 15 dětí a to je taková celostátní akce. Myslím, že to všichni znají. Potom pořádáme pro děti pravidelně dvakrát, třikrát za rok nějaké výtvarné dílny. Chystáme jim různé kvízy, soutěže, vyrábění drobných věcí. Já nevím, teď máme nějaké velikonoční dekorace, vánoční ozdoby, strojíme si stromeček třeba dohromady, ale po celý rok se snažíme dětem tady, aby měli pořád v knihovně něco připravené, když přijdou, aby si mohli něco vyrobit. Na prázdniny vždycky vyhlásíme nějakou akci, že třeba vyrábíme domečky, město. Jsme měli, myslím, naposledy loni jsme dělali večerníčkové postavy, takže snažíme se, aby děti se u nás zabavili, máme tady pro ně spoustu her, takže snažíme se, aby nejenom to čtení, když se to snažíme preferovat, ale aby se tady mohli zabavit i ve svém volném čase, aby prostě vždycky v té knihovně pro ně bylo něco připravené. Já ne, ale kdyby byli bubáci, mohla by se bát maminka, nebo Tereza, nebo ty baby. Bubáci, bu, já se vás bát nebudu.